Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Tentokrát se spotující a agresivní 1390 na Murovance. Tenhle ten stroj mi dlouhou dobu nepřirostl, nebo na dlouhou dobu nepřirostl k srdci. Ale to se... Teď to na chvilku vypadlo. Ale to se na čas změnilo. A to po těch velkých změnách, ke kterým došlo nejen u scoutů. Ze 1390 se stala devítka, devítkový scout. A rázem to byl nový stroj, nový scout pro mě. Alespoň tak já jsem jej vnímal. Do té doby to bylo sice něco s velmi dobrým camo bonusem, velmi svižné, ale dělo nepřesné, i za cenu doměření vám to nepřineslo nic. Strašně dlouhý reload. Američané, kteří na tom byli se svými bulldogy a T-71 daleko lépe. Zkrátka, nenašel jsem zalíbení v tomto stroji. No ale došlo k onomu patchi, no updateu. A z tohohle stroje se stal skutečně zabiják, hlavně v takovémto matchmakingu. Přiznejme si, že pokud jste v takovémto nejlepším matchmakingu, který může 1390 mít, to znamená mezi třemi devítkami, zbytek osmičky, hromada sedmiček, nebo hromada osmiček, hromada sedmiček, tak vy musíte v podstatě tvrdit tu muziku. Vy musíte být ti, kteří to vlastně vyhrají pro váš tým. Váš neúspěch pravděpodobně povede k neúspěchu celé vaší party. A to je samozřejmě zavazující. Zvláště na mapách, jako je Murovanka, musíte být ten, kdo tu bitvu pro váš tým takzvaně udělá. Já jsem se tam snažil spotovat ten lesík, ale neměl jsem tam už takovou podporu, respektive necítil jsem tam takovou podporu, jakou by si to zasloužilo. A tak jsem změnil pozici, což 1390 jde velmi dobře, 64 km za hodinu maximální rychlost, co víc si přát. Tady rychle jsem chtěl zmizet tomu onimu, přece jenom známe to tyhle ty japonské obludy, jenom se na vás podívá i z houfnicí, trefí vás prostě na 500 metrů za jízdy, alespoň mě se to stává, takže raději se mu vyhnu, no ale když už si mne nevšímá, tak využiji toho, že nemusí vidět, až samozřejmě ve chvíli, kdy vystřelím. Ale viděli jste, že ani na tu krátkou vzdálenost prostě nenaspotoval, což je samozřejmě paráda. Ovšem, od VTčka nechci schytat za 560 a tak rychle mizím, přebím a pomalu se přibližuji. Využívám nejrůznějších prostředků pro to, abych se maskoval. Ovšem, tam mě překvapila ta IKEA docela dost nepříjemně. VTčko, něco jsem si naspotil, hlavně jestli na mě nedává pozor a nedává, a to je samozřejmě ideální pro mne. Takže zničen. Ale zase ta otravná IKEA ještě mě zapálila. Chlapče, to ti nedaruji. To ti nedaruji a jedu si pro tebe. Tam nechávám 32 svému osudu, přece jenom je tam VZ-131 a nechci se s ním potkat. Nemám moc HPček, nevím, jak je na tom on, takže raději tady půjdu pomoci té IS-3. Ty nejsou v ideálním postavení. Víte, že E75 mě nenaspotovala, podle mě naspotoval až ten J-Panther, i když možná ne. Každopádně tady je ta IKEA. Jenže je tady lenivý superkravaťák, který opět po těch letech zkusil auto-aim a přesně to dopadlo, jak nemělo. Prostě s tím zásobníkem vy musíte využít ten zásobník na maximum. J-Panther podle mě na mě míří. Nemíří? Už ne. A proto je potřeba si domířit i s tou novou 1390, s tímhle novým scoutem. Tentokrát jsem ale dal auto-aim a to schválně, protože jsem chtěl mít přehled o tom, jestli na mě někdo míří. J-Panther už na mě mířil a to jsem samozřejmě musel zalarmovat všechny síly. Teď trošičku
chybička SN-5, kdybych si pořádně zamířil, mohl jsem probít, ale to nevadí, mám 3 kily a teď tady mám skvělou pozici. Tady tenhle ten dělík, spousta křoví, spousta stromů. A vzhledem k tomu, že já mám za nějakých 21-20,5 sekundy nabito, tak využiji toho momentu překvapení a 4 náboje budou stačit na SM75, jedna střela, druhá střela do boku, všechno základní municí, sice APCR, ale základní municí a 4. střela, o tom ten zásobník je a v tom je jeho síla. Nabijte mnohem rychleji než z původní 1390 na týru 8. Ano, měli jste 6 nábojů, ale upřímně, kolikrát jste těch 6 nábojů skutečně zužitkovali? V lepším případě jste trefili 4 ze 6 a to jste si mohli gratulovat. A pak jste nabíjeli, já nevím, nějakých těch 30-35 sekund. A, takže daleko mi vyhovuje víc tahletá varianta 4 náboje 21 sekund nabíjení. Je to daleko flexibilnější. A i to dělo se skutečně chová daleko lépe, už nemusíte tak ultra doměřovat, samozřejmě chce to doměřovat, ale není to až zase tak hrozné. A i za pohybu se mi stane, že občas něco trefím, což je také potěšující. To s 1390 jsem si mohl nechat jenom zdát. A když si vzpomenu na její konkurenci v podobě Bulldoga, tak tam jsem se trefoval parádně. A to byl obrovský rozdíl mezi těmi stroji a proto jsem také Bulldoga vždy vychvaloval. Teď už je samozřejmě situace trošičku jiná. Tak bohužel si na mě počkal, ale to nevadí. Mám 5. kill a tohle nezbedníka z Francie jsem vyřídil a teď už zbývá jenom ten Patriot, ale já jsem pro něj nahránu ho, on si tam celou dobu čekal, je vidět, že věděl o mně a myslel si, že jak si se nechám takhle lacino trefit, no a původně jsem si říkal, že na něj pojedu rovnou, ale tak naspotuji ho, možná jsem to nebyl já, možná to byl ten Black Prince. Trošičku jsem doufal, že vyjede proti tomu Black Princeovi a on pořád střílí po mně. Pořád střílí po mně, to je neuvěřitelné. Takže jsem mu asi určitě naspotoval já a ten Black Prince, nebo respektive on o tom Black Princeovi neví. Tam spoluhráči psali, nebo někdo ze spoluhráčů, aby mi nechali válečníka, moji kolegové v týmu, no tak se podíváme. Nechci riskovat, že ten Patriot mě trefí. Trošičku smolík, jedna trefa, druhá trefa. Válečník. A bitva vyhrána. Pro mne osobně 1390 skutečně rovná se nový scout, nový lehký tank, protože ten stroj se natolik proměnil, že ta recenze, která byla mnou natočená a která je v popisku videa, tak už v podstatě neodpovídá realitě. Protože ten stroj je kompletně jiný, je pro mne, skoro si chci odplivnout, zábavný. V životě bych si nemyslel, že o 1390 se tohle to řeknu, ale ano, ten zásobník mě baví, to dělo se chová daleko lépe, celkově ten tank je mnohem použitelnější a viděli jste, že celkem bez problémů jsem dovedl ten tým k vítězství. 6 killů, pojďme se podívat na druhou tabulku, že jsem nemystifikoval s tím, že jsem dovedl tým k vítězství. 4171 poškození, 6 killů, 1346 základních expů. Určitě to není nějaký ultra výsledek, ale také já jsem nezahrál nějakou ultra bitvu. Jezdil jsem sem a tam, trošičku poblázněný, ale trefoval jsem něco, co jsem potřeboval, nějaký ten zásobník jsem taky vyplácal a v podstatě jsem se snažil být užitečný všude, kde to jenom šlo, využívat té mobility, využívat toho zásobníku, využívat toho, že jste špatně spotnutelný pro vaše nepřátelé, kor na takovéhle mapě a snažil jsem se v podstatě využít toho svého postavení v rámci těch týrů, tak jsem se snažil využít této skutečnosti a zároveň dostat té zodpovědnosti, kterou jsem vůči našemu týmu měl. A tak by to mělo být, tak byste k tomu měli přistupovat. V podstatě v takovéhle situaci už nejste až takový spotter. Byť to trošičku popírá, co říkám, protože na třetí tabulce uvidíte 2724 bodů asistovaného poškození, takže to je také potěšující. Celkem se dá mluvit o tom, že jsem měl kombinované poškození nějakých 6900, to už by vám stačilo i na nějakou tu misi pro lehké tanky na Stuga 4, možná i na koncepta, teď nevím. Pro mě je to nový scout, nevím jak pro vás, schválně napište své zkušenosti s 1390, co by novým devítkovým lehkým tankem.
ten tank opravdu prošel velkou proměnou a snad jsem vám to i ukázal v tomto replay. Dobrá, pokud se vám tato bitva líbila, budu rád, když dáte like, případně bude